Ne každý má školu rád, ale každý někdy snil o tom, že bude chodit do kouzelnické školy. Seznamte se s Grace, královnou vzduchu. Co pak to je? Kdo pak má se poslat tenhle dopis? Je to po základu školy kouzel! Hurá! A tohle je naše mořská pana Jess. Ta vládne vodě. Miluju plavání mezi rybami a korály. Co může být lepšího? Tyjo, obálka! Podíváme se, co tam je napsané. Tyjo, dostala jsem se do školy kouzel! Jo, jsem tak nadšená! Seznamte se s Monikou. Ta vládne ohni. Vydechnout, uvolnit se. Co to je? Dopis? Kouří se z něj. Musím ho uhasit. To bylo ofous. Podíváme se, co tam je. Očekávají mi ve škole kouzel. Hurá! O tomhle jsem sněla tak dlouho. Dneska je krásný slunečný den. Chci se houpat na houpačce a cítit vánek větru. A tohle je krásná Sophie. A jí poslouchají všechny rostliny. Co to je? Zajímavé. Je to dopis. Tyjo, konečně jsem pozvána do školy kouzel. Čekala jsem to celý život. Musím se zabalit. Páni, holky, podívejte. Tak to je super. Ahoj, holky. Budeme se učit společně. Navrhuji, abychom si vybrali postele. Já si vezmu tu spodní. A já si zabírám tu horní, jak jinak. Líbí se mi tu. Nechala jsem si dole kufr. Jak ho mám dostat nahoru? Možná je čas na trochu magie. No tak leď ke mně, můj mráčku. Paráda. A teď zbytek. Mé milované propisky. Sešity. Super. Zbývá ještě deka. To bude těžký. No pojď sem. No, ještě trochu. Pojď ke mně. To jsem asi přehnala. To fakt bylo vtipný. Smějte se, holky, jak chcete. Alespoň je moje posilka hezčí. No je čas, abych si taky vybalala věci. Tak, podíváme se. Ups, jak jsem sem plavala, úplně jsem rozmočila kufr. Co mám dělat se svými věcmi? Ach jo. Myslím, že ti můžu pomoct. Tak, počkej chvilku. Tvoje věci za chvíli budou suché. Tyjo, super, díky. Ale asi se tu něco pálí. Moni, to se asi trochu přehnala. Ach ne, mém zapisníku je taková obrovská díra. Fakt díky za pomoc. Nechala jsem se asi trochu unést. To se mi stává. Všimla jsem si, že tu nejsou žádné rostliny. Je čas to napravit. Dám sem trochu kytiček. Čekla jsem trochu. Kam rostete? Stop! Nechte toho! Tak, vraťte se zpátky do kufru. Budete tam sedět, dokud se nenaučíte chovat. Tak, seďte v klidu, co děláte? Tak a je to. Zatím budete pod postelí. Ups, nevšimejte si toho. Je čas, abych se taky vybalal kufr. Jak znám svou zítlivou povahu, vždycky se svou beru jen to nejdůležitější. Ahoj, kamaráde. Na co ti bude hasičák? Hepčí! No a je to. Holky, nebojte se.
vím, co v takových situacích dělat. Hned to napravíme. Tak a je to. To už je mnohem lepší. Na maličkosti nehleďte. Důležité je, že oheň je hošen. A tak už chápem, na co ti byl ten hasičák. A to se ti stává často? Nebojte, všechno má pod kontrolou. Tu mám krásnou postýlku. Je měkká jako skutečný obláček. Taky miluji svůj novou postel. Taky se mi všechno líbí. Podle mě se mi to fakt povedlo. Ty chobotnice budou připomínat oceán. Podle našeho rozvrhu jsou první hodinou zákony magie. Je čas jít do školy. Holky, přijďte včas. První hodina, to je zrušující. Už jsem nachystaná. Uvidíme se ve škole. My už jsme taky na cestě. Tak se mu nejdeš už? První den si je přijít pozdě. Jaká asi bude naše učitelka? To mě fakt zajímá. A co budeme dělat? Vítejte ve škole kouzel. A vy už jste tady? Já vás budu učit zákonu magie. Wow, to je nádhera. Děkuji, děkuji, holčičky. Jess, pojď k tabuli. Já? Jste si jistá? Ale já nechci. No dobrá. Ukaž nám, co umíš. No tak, čekáme. Co umím? Jo, hned. Sledujte. Teď budu ovládat tyhle bubliny. Zajímavé. A co dál? A taky si můžu žonglovat. Může zvedat? Ještě víš. Oj, ne tak vysoko. Ty bubliny mě poslouchají. Co se to děje? Co jsi to udělala? Ups. Musíš se ještě hodně učit. Sedni si. Grace, uvidíme, co dokážeš ty. Jo, jsem ready. No tak, překvap nás. Dobrá, teď udělám malé tornádo. Tak. A ještě ho můžu zvětšit. To není špatný. Ale myslím, že to by stačilo, Grace. Grace, zastav to. Nech toho, to tornádo nás zničí. Já ho nemůžu zastavit, neposlouchá mě. Paní učitelko, držte se. Kde jsem? Kdo jsem? Co se to stalo? Ups, myslím, že radši půjdu. Grace, kam jdeš? Já jsem s tobou ještě neskončila. Moniko, pojď v tabuli. Teď vám ukážu, co vím já. Začnu si čím jednoduchým. To není špatný, a co takhle něco těžšího. Jasně, že. Líbí se vám to? To je dobrý. A ještě to ohnivé srdce můžu poslat vám, ale buďte opatrná. Hoj, už je pozdě. Teď vypadáte jako spálený toast. Tak to by stačilo. Došla mi trpělivost. Tak já už asi půjdu. Já vám taky chci ukázat, co umím. No dobrá, horší už to být nemůže. Hned, hned. Ještě trochu. Asi bych radši měla zmizet, než se něco stane. To je velkolepé. Krása. Úžasné. Aj, co se to děje? Jděte ode mě pryč. Nechte mě. Tak to byla poslední kapka. Oj, paní učitelko. A, zvoní zvonek. Tak to bychom měli jít. Uvidíme se zítra. Jo, musíme jít. Sbohem. Holky, stůjte. Osvobojte mě. Holky. Jak se vám líbil první školní den? Myslím, že jsme se to užili. Absolutně s tebou souhlasím. A mám nápad, holky. Uděláme si večírek. To je parádní nápad. Dám si disko kouly. Trochu to tady ozdobíme. A můžeme se bavit. Wow, Sophie, to je úžasný.
Jo, nemám špatný nápady. A ještě hudba. Super, to je sranda. Holky, a co takhle sladká pochoutka? Co může být lepšího než sladká vata? A teď je ještě lepší. To byl skvělý nápad, Grace. Ale já myslím, že to chce ještě jen tak pití. Abrakadabra. Koukejte, barevné sladké koktejly pro super dívky. Dejte si. Paráda. Holky, mám taky něco. Popcorn. Neudělám, dejte mi chvilku. Miluju popcorn. Oj. To jsem asi trochu přehnala. No nic, to nevadí, ale byla to sranda. Jsem trochu unavená. Pojďme se sednout a počinout si. Necítíte tady zápach spáleniny? Ach ne, moje ruka! Wow! Tak tady jsou moje ohnivé síly. Umím vytvářet oheň. A taky ho můžu házet různými směry. Jen to dělej opatrně, prosím. Holky, teď se podívejte na mě. Roztočím přímo před nosem, opravdu je tornádo. A sledujte, co udělá s touhle rostlinou. Proč jí to děláš? Promiň, ještě jsem se nenaučila používat své schopnosti. To nevadí. Se svými super schopnostmi teď tu kytku dám nejen dohromady. Ale taky na ní nechám vyrůstit co moc dobrýho. Dejte si, holky. Je tu dost jablíček pro všechny. Lily, tvoje síly jsou taky velmi dobré. Souhlasím. Ty se to sedí já. Právě teď vyvolám celou vlnu. Hej, tak kde je? Proč mi síly nefungují? Možná se na to musím zvednout. No. Ale ne. Ach jo, teď jsem celá mokrá. Ještě se musím se schopností naučit ovládat. Holky, prosím, dávejte pozor na tabuli. Na dnešní hodiny si napíšeme test. Tak se nachystejte. Test? Co budeme dělat? Vůbec jsem se neučila. Jasně, je nejvyšší čas, abychom využili naše nové schopnosti. Co se to tu děje? Kdo nezavřel okno? Odtud fouká ten vítr, pomoc! Povedlo se. Jo, tak vy takhle. Myslíte si, že vás zachrání nějaký vítr? To si pište, že ne. Seďte se, učte se, než bude pozdě. Tak, dávejte pozor, píšu vzorec. Grace, nebuď smutná. Tablo jí taky nepomůže. Protože všechno, co napíše, spláchne voda. Kdo vám dovolil stát od stolu? Prostě všechno smazali. Já se stejně pamatuju, co tam bylo napsané. Pamatuješ si? Jak je skvělé, že to můžu ještě smít. Haha. Já se z vás asi zblázním. A, to je mokrý. Padám. Oj, to muselo bolet. Tak to by stačilo. Teď už jsem vážně naštvaná. Cože? Už? Běžíme, než bude pozdě. Naschledanou. Já mi ještě ukážu. Myslím, že to bude moc fajn film. Jo, četla jsem recenze a... Stop! Proč jste se sebou vzali tolik dobrot? Dosáhu si nemůžete brát jídlo. Takže mi to všechno budete muset dát. Dát vám to? No dobrá. My ten film opravdu chceme vidět. Proč je všechno tak nespravedlivý? Doufala jsem, že se i najím. No a teďka už vás vítám. Hezkou podívanou. A mě dobrou chuť. Protože se chystám zhodnout všechny tyhle dobroty. I když ještě je moc brzo. Dobrý den. Počkejte. Kam jste se to vypravili?
Do našeho kina si nemůžete brát žádné dobroty. Budu vám to muset všechno zabavit, holky. To určitě. Nějaký pitomý strážník mi nebude zakazovat jíst. Hele, špunte, vypadni z cesty. Co to děláte? Vždyť je tu zima. Hned jsem zpátky. Nic nám neskazí sledování filmu. Doufám, že už se to nestane. To bylo trapný. Stop! Nemůžete si tam brát žádné dobroty. Tak mi hned dejte. To ani náhodou. Radši se zajdi včas na záchod. Máš mokré kalhoty. To si ze mě děláte legraci nebo co? Proč je takhle trestají? To jsem nebyl já. Všichni to viděli. Nebyl jsem to já. Ten hlídač je tak vtipný. Je čas jít do sálu. Nebo přijde pozdě na film. A proč jsem mu to všechno dali? Jo no. Proč se to nenapadlo hned? A jasně, vymyslela jsem to. Moni, hele. Vypěstujeme si kukuřici přímo tady. A pak s ní budeme moci udělat popcorn. Nejde perfektní nápad? Zrovna tu sebou mám tu správnou půdu. Wow, funguje to? Super! A teď využijeme mých schopností, abychom se kukuřice udělal popcorn. Lele, to byl fakt geniální nápad. Jen pozor, ten balík bude hodně horký. Hurá, povedlo se! To je tak skvělý! Co to tam děje? Jak jste to udělali? Odkud jste vzali ten popcorn? To všechno naše vynalézavost a trochu superschopností. Mimochodem, ten popcorn je vynikající. To jo, ty a já jsme fakt šikulky. Moni, co je to s tebou? Páni! Ty jsi onemocnila! Jo, není mi nejlíp. Hep, hep, stop. Kýchání je pro tebe velmi nebezpečné. Hepčí. Omlouvám se. Neudělala jsem to schválně. Oj, vaše vlasy. Vlasy? Co je s nimi? A, hoří mi hlava. Pomoc. Udělejte něco. Mám nápad. Doufám, že hlína dokáže ten oheň uhasit. Hlína? Já jsem v práci! Jak vám chodit s takovou hlavou? Oj, to jsem asi trochu přehnala. Hepčí! Teď mám dokonce hlínu v nose. Jej, nezlepte se. A my padáme. Wow, to je ale skvělý obchůdek s račkama. Podívej, to je Huggy Wuggy. Měli bychom si ho koupit, abychom se s ním mohli hrát, ne? Jo, tohle je super místo. Páni, podívej, kde jsi to je. Huggy Wuggy, ten se mi líbí. Holky, promiňte, ale tu hračku musí mít. Tak, a je tady? A proč ty? Já jsem taky Huggy Wuggy. Ale to nevadí. Mám nápad, jak se toho krasavce zabrat pro sebe. Stejně nemůžeš zabránit samotné přírodě. Co se to děje? Tadám, teď je můj. Ach jo, já chci taky Huggy Wuggy. A vím, jak si ho získat pro sebe. Lele ho nebude moc udržet, až bude mít rozpálený kožíšek. A, to tak pálí. Zafungovalo to. Teď je můj, jasný. Ups, on hoří. Ne, tak takový Huggy ho fakt nechci. Moni, kvůli tobě teďka bude požár. Jasně, vždyť já ovládám vodu. Můžu tomu požáru zabránit. Povedlo se. Co se to tu děje? Proč se spustil požární poplach? Co to sakra děláte? Nic, my se díváme. O, to není dobrý. Pusť nás ven. To určitě. Jste moc bezpečné pro lidi kolem vás. Prosím, pusť nás ven. Nechal jste se nachytat?
Tadam! Byl to jeden z mých triků. Jste překvapené? Je na čase, aby se vrátili kouzelné předměty zpátky do cylindru. Potřebuji si trochu odpočinout. No dobrá. To je pro dnešek všechno. Děvčata, loučím se s vámi. Všechno? A co se bude schopnosti? Vraťte nám naše schopnosti, to není fér. What? Sledujte Multidu, aby se nepropásly žádné zabavné výzvy, jako byla tahle. A do komentu napište, jakou schopnost byste chtěli mít vy. Mějte se krásně, ahoj!